Opakování, dělení číslem 2, strana 12, cvičení 2, přečteme si zadání. Vypočítejte, zakrouškujte výsledky, které jsou menší než 4. Tak to si opravdu zakrouškuji, protože bych na to mohl na konci zapomenout. Jdeme počítat. Tak zavřete si zase oči. Já budu diktovat příklady, vy se snažte vypočítat rychleji než řeknu já správný výsledek a zapíši ho. Tak, zavřené oči, připravení? Výborně, jdeme na to. 6 děleno dvěma rovná se 3. 4 děleno dvěma rovná se 2. 20 děleno dvěma rovná se 10. 12 děleno dvěma rovná se 6.

8 děleno dvěma rovná se čtyři. Deset děleno dvěma rovná se pět. 14 děleno dvěma rovná se sedm. Tak, otevřete oči, stíhali jste, pokud ano, je vše v pořádku, pokud ne, ještě si najdete nějaká procvičovací cvičení. A teď, abychom nezapomněli zakrouškovat menší než čtyři, tak to bude jednoduché. Menší než čtyři. Tak, a to by asi mělo být všechno. Pro jistotu ještě řešení. Ano, máme to všechno správně. Takže i vy se. Puste do tohohle cvičení no a zopakovali jsme si dělení číslem dvě.